Biochemik Jan Konvalinka, prorektor Karlovy univerzity. Dobrý večer, pane profesore. Dobrý večer. Pojďme začít tím očkováním a očkováním dětí, protože to je dnešní velké téma. Děti tedy mají na něj nárok. Děti v rozmezí 5 až 11 let začala jejich registrace. Vy byste na přímou otázku třeba vašich známých doporučil rodičům, aby své děti registrovali? Tohle to je osobní rozhodnutí a já nejsem vakcinolog ani lékař, ale nebudu utíkat z vaší otázky. Na přímou otázku všem doporučuji děti očkovat, protože to je konsenzuální návrh nejenom České vakcinologické společnosti, ale předních pediatrů téhle země a také předních odborníků ve Spojených státech, v Německu a ve většině Evropy. Na druhou stranu, vy sám jste řekl, to, že není nutné děti očkovat, je samozřejmě zcela legitimní názor a celá řada vědců ho sdílí. To jste řekl v rozhovoru pro Aktuálně. Vy jste to řekl v listopadu, když jste vysvětloval, proč nadační fond Neuron ukončuje spolupráci s jedním ze sponzorů. Zároveň jste říkal, že on brojí proti očkování dětí a že to je vlastně jeho právo a že vaším problémem, který s tím máte, je, že zpochybňuje, že koronavirus může děti vážně ohrozit. Takže kde je teď ta největší pravda podle vás? Říci, ano, koronavirus může děti ohrozit, takže je možné zpochybnit očkování, ale očkování je lepší? Takhle by se to dalo říct podle vás? No počkejte, teď to vypadá, jako kdybych nějak jako měnil názor, jako ku podivu, já občas názor měním, ale v téhle věci nikoliv. Tady opravdu platí to té, že koronavirus nejenom, že může děti poškozovat, ale poškozuje ano. Je méně než starší a staré, ale o tom vůbec není sporu, to je naprosto prokázaná skutečnost. A teď co s tím? Většina odborníků a většina odborných společností na celém světě se shoduje, že rizika očkování proti děti jsou menší než rizika covidu, čili proto je dobré děti očkovat. Na druhou stranu máte pravdu, že jsou odborníci, kteří ještě stále to považují za ne zcela prokázané. Ta diskuze je legitimní, ale to máte ve vědě a v medicíně často prostě je legitimní diskuze. Většinový názor je, že je výhodné očkovat. Já jsem to nemyslel tak, že měníte nějak názor. Já jsem jenom se chtěl trošku v tom porovnat, protože také jsem připomínal, za jakých okolností jste ta slova řekl, že to bylo, řekněme, z nějakých jiných důvodů než čistě odborných, ale že tam prostě byl nějaký problém, nějaký spor. Tak pojďme už od očkování. Pojďme k novému možnému léku proti covidu. Ten míří teď do Česka, snad to přečtu správně. Molnupiravir. Experti se shodují, že nějakou účinnost má, ale neshodují se jakou. Firma uvádí 50%, Reuters píše o 30% účinnosti. Podle vás může takový lék opravdu zafungovat, alespoň na těch třeba 50%? Je to opravdu molnupiravir, řekl se to výborně, pane redaktore. Je to látka, která je vlastně mechanismem účinku podobná remdesivoru, o kterém jsme dokonce my dva spolu asi před rokem a půl si povídali, který vyvíjel Tomáš Cehlář v San Diego. Tato látka je mechanismem účinku podobná, ale je mnohem výhodnější, protože se dá brát ve formě pilulky, čili dříve než v nemocnici a může tedy zabránit hospitalizaci těch pacientů. A těch té účinnosti, těch 50% byla původní tisková zpráva firmy, těch 30% jsou upřesněné výsledky po mnohem větším průzkumu, čili zase to není vlastně rozpor, je to prostě přesnější číslo. 30% je trochu zklamání, ale pořád to je velmi dobrá účinnost. Připomínám, že v té kohortě lidí, kteří brali placebo, bylo 9 obětí, zatímco v té kohortě lidí, kteří brali molnupiravir, jenom jeden, čili to by vypadalo na velkou účinnost v zabránění úmrtí a to je asi hodně důležité. Čili ta látka zase nebude samospasitelná, nebude to definitivní řešení, ale může hodně pomoci před zabránění hospitalizací a smrti. Poslední poznámka, je takřka jisté, že bude fungovat i proti dalším variantám viru, včetně omikronu. Omikronu se dostaneme za pár vteřin. Vy jste zmínil remdesivir, to byl také těžko vyslovitelný název, ale poslední věc, kolik možností vlastně teď při léčbě máme nebo v nejbližší budoucnosti budeme mít? Dokonce i některé autority, třeba i politické, které jsou proti očkování, tak říkají, neočkujme, nebo proč očkujeme, proč se nesnažíme léčit, tak třeba WHO nedoporučila léčbu plazmou od vyléčených lidí. Pořád se vlastně debatuje o očkování, ale o léčbě jako by se tolik nemluvilo. Proč?
No, protože jsme žádné pořádné léky neměli do nedávna. Opravdu virostatika proti covidu jsme měli až do velmi nedávna jedno jediné schválené virostatikum s takovou nepříliš dramatickou účinností, a to byl právě ten Remdesivir. Mimochodem celou tu dobu to bylo jediné schválené specifické virostatikum proti covidu. Nic jiného, ty různé isoprinoziny a ivermektiny, co tady lítají zejména na sociálních sítích, ve skutečnosti v klinice nefungují. To, co opravdu funguje, jsou monoklonální protilátky. Ty jsou opravdu jako velmi účinné. Problém zase je, že útočí proti tomu spajkovému proteinu toho viru, který mutuje. A teď se, a zase se vracím k tomu omikronu, se ukazuje, že ty monoklonální protilátky, které v současnosti používáme, nejsou účinné proti té nové variantě. A poslední poznámka, máme dobrou zprávu, objevují se nové léky, které neútočí proti tomu spajkovému proteinu, ale proti enzymům toho viru. Molnupiravir je jeden příklad a druhý podle mého názoru mnohem slibnější je Paxlovid firmy Pfizer, který v tuhle chvíli dokončuje klinické testování a pevně doufám, že bude brzo schválen americkou FDA a českou EMA, a ten by mohl opravdu znamenat opravdovou změnu. Tam ta účinnost vypadá na 90%. Tak pane profesore, sám jste to zmínil dvakrát, tak já si dovolím po třetí vyslovit slovo omikron. Jsou v Česku už první potvrzené případy. Pojďme k tomu, co o téhle variantě víme. Začněme rychlostí šíření. Podle názoru britského ministra zdravotnictví se tenhle virus, tedy tahle varianta nebo mutace omikron, šíří doslova fenomenální rychlostí. Tedy, když řekneme, že je něco fenomenální, tak to většinou myslíme v dobrém, ale je jasné, že ministr Javid to asi tak nemyslel. Jak velký důvod k obavám bychom tedy měli mít? Já bych to zpětně přiložil do angličtiny, to bude asi fenomenal. A fenomenal není fenomenální, že? To já bych řekl, že prostě obrovskou rychlostí. Ale, máme dobré a špatné zprávy. Těch špatných máme bohužel víc. Teď už víme docela určitě, že omikron je mnohem infekčnější než delta, proto také tu deltu vytlačuje jak v Jižní Africe a teď ji úspěšně vytlačuje v Británii. Zdá se, že 40% všech, možná už 50% všech nových nákaz v Londýně je omikron, což je neuvěřitelný vlastně po 14 dnech, no po týdnu. Zdá se, že do konce roku bude omikron zcela převažující mutace ve Velké Británii a není pochyby o tom, že do konce ledna dorazí i k nám. Myslím, jak se převáží u nás. K nám už dorazil, ale podle mě velmi rychle převáží. Takže to víme a to je špatná zpráva. Další špatná zpráva je, že dvě dávky očkování proti omikronu vyvolávají protilátky, které v tkáňových kulturách in vitro v laboratorním pokusu nestačí na neutralizaci toho viru. Naštěstí ta třetí dávka, když ji mají ti pacienti nedávno, tak jejich sérum potom velmi dobře neutralizuje ten virus. Hovořím pořád o výsledcích v laboratoři a v tkáňových kulturách, ne o klinických datech. A co se klinických dat týče, tak tam zatím nemáme informací dost. Všechny, které jsou, nebo většinu z nich máme z Jihoafrické republiky, kde to zatím vypadá na poněkud mírnější průběh té choroby. Ale pozor, tady si ještě musíme dávat pozor, protože v Jihoafrické republice je léto, v tom se často chybuje, je to jižní polokoule, a Jihoafrická republika je velmi mladá země, většina lidí je tam mnohem mladších, než ten věkový průměr je tam mnohem nižší než třeba u nás. Británie bude výborný příklad. Máme štěstí, že Británie je tady před námi a bude to pro nás takový příklad, který ukáže, nakolik jsou klinické projevy omikronu horší nebo naopak, což je pravděpodobnější, slabší než u delty. Poslední věc tedy, ta věta, kterou jsme v posledních týdnech rádi slyšeli, myslím věta od německého zdravotnického experta Karla Lauterbacha, který říkal, že omikron je dárkem k Vánocům celému lidstvu s odkazem na to, že je asi méně nebezpečný. Tak tuhle větu byste opatrně podepsal nebo vlnovkou podepsal, nebo jak byste se k ní postavil? Myslíte jako nesouhlasnou vlnovkou, že myslí? Nemyslel jsem klauzovskou nesouhlasnou, myslel jsem takovou lehkou vlnovkou, jako že ano. Já pevně doufám, že to tak dopadne. Já jsem optimista a myslím si, že zatím to není vyloučeno. Anthony Fauci velmi opatrně prohlásil, že omikron není
nevyvolává vážnější klinické příznaky než delta. Pevně doufajme, že to bude menší. Když to bude o trochu menší, tak to ale pořád špatná zpráva, protože je tak ohromně infekční. Ale pořád je šance, že bude méně způsobovat méně vážnou chorobu a že by to opravdu mohl být dárek. Ale jisté to zatím není. Pane profesore Konvalinko, děkuji vám za váš čas pro Události komentáře. Díky a nashledanou. Děkuji za pozvání.